Folpi, Richard tě uved jako hokejového nadšence. Ty nám občas fušuješ do řemesla na sociální síti X, ty se občas rozdovádíš. Tuhle si vyzval i Aloisa Hramčíka ke komentáři. Tak ozval se ti na tohle? Neozval, teda trošku mě to mrzí, protože vím, že jste jako velký kamarádi, tak jsme mohli být jako parta. Ale samozřejmě já jsem reagoval tady na to, jak to, že Béčko Pardubic může hrát playoff druhé ligy, co kdyby náhodou vyhrálo, co se jako stane pak. A to ve fotbale taky nehraje Béčko Sparty? Jasně, ale to je něco jiného, protože tam není playoff, Béčko Sparty hraje, ale když pak skončí třetí a měl by jít do baráže, tak tam už nejde do těch vyřazovacích. A Pardubice tady pro mě teda jako vzali možnost jednomu týmu hrát reálně o postup. Jo, pro mě by to měli hrát a nemusel být do playoff. Stejně bylo jasný, že to playoff neudělá. Jako, reálně jako... Okay, to tady vlastně i Tomáš Vomáčka samozřejmě srandovně Goldman jich přiznával, jo, že jdou na tituly, když všichni víme, že na titul je to pro ně těžký. Ale vlastně pro mě jako brali to jedno místo třeba někomu. No. Chápu, rozumím. No, Folpi, můžeš nám vysvětlit, tak to, že jsi dneska nachytřenější než my dva. Nevím, zase jsem se tolik jako nenachytřil, teď nevím, jestli to bude to vypadat špatně, že to nebylo tak těžký vlastně. Je začátek, jo. No a pak máme druhý tweet, kde jsi se pustil do Jardy Jágra a trochu si pomotal jména jeho přítelkyně, No, no, kdo se to má aký furt vyznat, že jo? Vidím, že používáš to jiný fór jako na tom Twitteru. Já jsem to přečet. Přečet to po sobě, no. Dost vtipný. Tam byla nějaká odezva, nebo ne? No, od něj konkrétně ne. Nebyla. Já si myslím, že to měl svých starostí tenkrát, jak v Pittsburghu, že tam bylo, jako bylo krásný. Já jsem na to koukal, fakt jsem, byl jsem dojatej. Musím říct, že to měl nádherně udělaný. Ta jeho řeč byla naprosto skvělá. A zanechalo to ve mně jakovej dojem, až jsem si spletl ty jména. No. Chápu, nedivím se. Počkej, vy byste mohli si dát s Kladínkem teďka to, ne? Přípravu na baráž, co? Já jsem se právě chtěl říct, kde jako váš soupeř, jako kde, s kým máte derby tam. Na tak třeba Lodenice nebo Nový Strašecí. No tak Strašecí. Diskotéka Patro. Já tam taky chodím, ale nemůžu odpovídat.